přišel nový starter, to si tam namontujeme a uvidíme. Tady toho si nevšímejte, to jsem trefil srnku. Odnesl to chladič, světlo, celý ten, to vám ukážu fotku, na to jedno. Tak, přišel nový starter, měl by být výkonnější než ten, co tam je. On vypadá trošku jinak, tak doufám, že to bude sedět. Jako nakupoval jsem to na Amazonu a tam vlastně si můžete naklikat svoje auto a ono vám to doporučí, jestli to bude sedět. Takže doufám, že jo. A naštěstí to auto je dost vysoký, takže se ho nemusím zvedat, vejdu si tam celý já, což je zázrak. No. A jdu si sundat ten starý. No, tady je starý. A já se trošku bojím, že ty šrouby tam úplně asi nejsou na stejném místě. No, uvidím, až to sundám, no. Každopádně je úplně zrezlej, hnusnej. Takže nový starter určitě prospěje tomu autu, bych řekl. Starý starter je venku. Bylo to peklo. Bylo to hrozný, musel jsem ho tam rozdělat na půl, protože se tam nedalo dostat. Šrouby byly světý, ty vole, tak jsem, no, hrůza prostě. No, každopádně. Chvíle pravdy. První co, tak tady jsou jenom dvě díry na šrouby proti sobě. Tam to bylo přichycený 3. A tak se podíváme teď, jestli to bude stejný. Takhle. No, zhruba jak takhle. Ty jako, řekl bych, že prostě tenhle bude přichycený jenom 2. Tenhle byl 3, ale ty rozteče, já se musím teď proměřit, by mohly být stejný. Tak, nový starter sedí. Zkusil jsem si ho tam dát jenom tak na nečisto, jako přišroubovat. Sedí tam, je teda jenom na 2 šroubech, tam ten byl na 3, tak asi jako v pořádku. Akorát budu muset sehnat nový šrouby, no, protože tady ty se mi podařilo, kromě teda jednoho, se mi podařilo, tenhle ještě dobrý, ale úplně jako sjet, no. Že jsem to musel povolovat, no, tady těma, nevím jak se řeknou česky, vice grip kleště. Takže musím se nalít šrouby a můžu ho tam dát. Tak, máme další týden a mám zase jen chvilku času, než zapadne sluníčko, protože teď už je zapadá o 4:30, to je hrůza. Takže já sám zkusím rychle namontovat ten nový starter, mám nový šrouby a mám tady baterie, nevím, jestli to budu dneska zkoušet startovat. Starter je na místě, je pozapojovaný, drží teda jenom na 2 šroubech. Ten třetí prostě je tady navíc, tak snad asi nebude problém. A jak když už mám tady ty baterie, tak si aspoň zkusím, jestli točí. Baterie jsou zapojený, už je teda tmá, vole. A chvíle pravdy. Chvíle pravdy, zkusíme, jestli to točí. Dobrý, žavení. Tak jdeme na to. Ty kráso, ten jede. To je paráda. Jede mnohem rychleji než ten starý. To je super. No, takže bych si skočil ještě pro spray a zkusil to napojit na to, na naftu. Naftu máme napojenou. Startovací spray připravený. A teď nechám třeba 3krát nažhavit. Tak. Tak, třetí. Nic, teď už je tma. Asi to je zavzdušněný, já to budu muset zase pak všechny ty stříky povolit, nechat to vystříkat a už konečně zkontrolovat, jestli to vůbec žaví, jo? Protože to ještě do teďka nevím, protože jsem línej. Takže dneska na to kašlu a ukážeme si to zase příště.